Krásné a příjemné odpoledne. Dobrý den, já vás tady všechny vítám. Mám velkou radost, že se vás tady sešlo tolik. Jednu věc, kterou chci říct, protože mám konečně tu možnost, že tady mám svýho tátu, který vlastně, a prosila bych vás, aby za mnou přišel, který vlastně mi přivedl k tomuto nápadu uspořádat tady běh, protože říkal, holka, ty běháš, tady je takový krásný les a je to tady fakt hezký, proč tady neuděláš běh? Přijel jsem ze Šumavy do Třebotova a tý mojí dceři jsem to říkal už před 25 lety. S každým závodem je strašná práce a proto jí tu práci, aby neměla roupy, přeju. Proto volám třebotovskému běhu nazdar bazar. Myslím, že to je moc hezký závod a jakýkoliv peníze, které se vyberou z velké části, jdou zejména na platy zaměstnanců, kteří poskytují tu sociální rehabilitaci, tu službu v parapleti, která je pro lidi s poškozením míchy, lidi na vozejku a díky tomu se vracejí do běžného života. Já bych vás všechny tady dnes taky moc ráda pozdravila. Vám chci popřát, aby se vám všem krásně běželo, abyste si splnili svůj běžecký cíl pro dnešní den a zejména přiju teda všem, co běží za Třebotov a zejména třebotovským hasičům, ať se dnešní běh podaří. Přeju dobrý den do Třebotova. Počítám, že jste sebou vzali děti, protože děti se vás zeptají, proč tu jste. A vy jim odpovíte, že někdy je třeba dělat věci, za které člověk nedostane nic, jenom dobrý pocit. Krásnou sobotu velkým malým běžcům přeje Zdeněk Svěra. Starter taky, raz, dva, tři, raz, dva, tři. To bylo bez výstřelu, selhala nám patrona, jak jsme teď zjistili, takže všechno proběhlo, jak mělo, bohužel výstřel nevyšel. To se občas stává. Tři, dva, jedna, start! Se rozdělí na koty a holky, takže první budou děvčata, takže první rozběh na dvoukolově na 400 metrů, poprosím holky. Už je tam všechny máme.
Takže holky, rozklište se, přesně jak to děláte. 3, 2, 1, start! Budou startovat chlapci této věkové kategorie. Kolik se má? 1, start! Poprosím děvčata, aby přišla na start. 2, 1, start! Yeah.
Blíží se nám 14. hodina, takže přesně podle harmonogramu. 2, 1, go! Kategorie a startovní číslo 39. A to je konkrétně Bára Lukášová s číslem 1, která to znova dala. Další účastníci přijeli s číslem 24. Gratulujeme. A Třebotovskou závodnici Henku Táborskou s číslem 5. Před Třebotou zástupce s číslem 6. A jsme rádi, že nám projel číslem 44 a je v cíli. Občerstvení. Patře Šesku vítěze, letošního vítěze na trati 10 km muži. Já běhám většinou delší tratě, takže pro mě problematičtější úsek byl určit si správný tempo. Pak jsem si to už hlídal. Je to hrozně hezká trať a krásný závod, takže já jsem si to užil. Číslem 13. A na třetím místě s číslem 4 Adam Fabo, slovenský reprezentant, to jsou vítězové 5. ročníku 30. A gratulujeme 12 a 3, který úspěšně doběhli. Nejhorší část asi do kopce, ta poslední část, to už jsem myslela, že plíce tam nechám, ale pak už to bylo dobrý. My jsme komisařky. Ano, komisařky. V tom finiši ho přibyla 29, takže to byl velký finiš. A absolvovat další desítku. Nejhorší část byla na začátku, protože mi začaly tuhnout všechny svaly, takže jsem chtěl na začátku všem utéct, a takže jsem to trochu přepálil. Gratulujeme sedmičce. Jako poslední, my se smekáme, že to absolvoval a byl dobrý. Pojďme na vyhlášení výsledků a závodu a jednotlivých rozběhů. Ano, opakuji, že jsou ročník 2015, 16, 17. Ročník 2013, 2014, kategorie chlapců, ročníku 2013, 2014. Výborně zběžel. A na místě prvním Martina Krejzová Třebotov. Tak, holky, já taky nevím, která je, která. Kategorie dívky 0,9,0,10. Na 400 metrů. Kategorie chlapců ročníků 0,9,0,10. Na dvě kola, to znamená 400 metrů.
Máme tady další rozběh Jivky ročníku 2008. Závidíme ceny. Docela nám to klaplo časově a teď bych vás chtěla pozvat na koncert skupiny Alarm Revival a užívejte si hezký odpoledne a večera. Děkuji.